Strana 23, cvičení 4. Přečteme si zadání. Vyřešte slovní úlohy. Jsou nějaké krátké, tak jdem na to. Kolik sekund má jedna hodina. Aha jedna hodina. Kolik se rovná sekund? Hm? Já vím, že tohle fakt nevím. Já vím, že jedna hodina se rovná 60 minut. To vím. Vím také, že jedna minuta se rovná 60 sekund. Takže já musím přes ty minuty udělat skok z hodin na sekundy. Jedna minuta 60 sekund, dvě minuty 2x 60 sekund, takže 60 minut by mělo být 60x 60. Jo, 60 krát 60, no to nemusím dávat pod sebe, 6 krát 6, 36 a dvě nuly k tomu. 3600? Takže jedna hodina má 3600 sekund? Je to možné? No jo, je to tak. Kolik sekund mají 3 hodiny? No tak když jedna hodina má 3600 sekund, tak 3 hodiny, to je 3600 krát 3, ale to teda takhle vedle sebe nedokážu. 3600 krát, a to nesmím zapomenout, krát 3. Beru si pravítko, podtrhávám. 3 krát 0, 0, 3 krát 0, 0, 3 krát 6, 18, osmičku. Napíšu jedničku při počtu, 3 krát 3, 9 plus 1, 10. 3 hodiny Mají 10 800 sekund. Je to tak? Jo, je to tak. Hele, teď se vám ukázal, jak se dostanete k výpočtu 3 hodin, kolik má sekund. 5 a 8 hodin byste mohli zvládnout sami. Takže chvíli přerušit video, vypočítat na papír a podíváme se na to za chvíli, na to řešení. Tak, jak to bylo? Kdo počítal těch 5 hodin? Takže 5 3600 je 18 000 sekund. A kdo počítal 8 hodin, tak 28 800. Jo? Tak, fajn. Já si myslím, že tohle je docela zajímavá slovní úloha, kdy jste si vlastně sami vyvodili, kolik má jedna hodina sekund protože tohleto to jste znali a z toho, co jste znali, jste vypočítali něco těžšího.